Vážení studenti, vážení učitelé, jsme rádi, že jste přijali naše pozvání a přišli jste se společně s námi rozloučit naším menším divadelním představením. Snažili jsme se zachytit jeden školní den z pohledu učitelů a žáků 4. ročníku. Inspiraci jsme čerpali z našich bohatých zkušeností zde na tomto gymnáziu. Pochopte, že pojmout představení tak, aby nebylo nudné a bylo alespoň trochu zábavné, je složité, především proto, že jsme nechtěli kohokoliv zesměšnit. Mějte prosím zkoušelost. Také bych za všechny ráda poděkovala všem učitelům, kteří nás provázeli na tomto gymnáziu po 4 roky. Také bych připomněla, abyste prosím byli trošku potichu, aby bylo něco slyšet. Děkuji. Dopřejte si luxus strávit čas představením bez mobilního telefonu. Hezký zážitek vám přeje vaše divadlo. Švihák lázeňský, až ho dívky u pramenu potkáte. Brzy ráno asi o půl deváté, je tak páničný. Švihák lázeňský. Viděl jsem Moniku, seděla v lesiku nad přehradou. Vpletla si do vínku dva stvoly bojínku s kozí bradou. S půvabem andílka svlékla se do tílka, slunce jí osmahlo kůži. Mě to tady nebaví, ono to časem unaví, život baví na chvíli. Vy se z toho vlastně nestřílí. Ten, kdo hledá, najde klid. Kdo se umí včas uklidit. A když to tak uvážím, tak já tady vlastně překážím. Poslední dvě hodiny, čtvrtá, no ty změny mě jednou zabijou. Ty jenom učíš, ale co já? Já zík musím dát do Moenky a to je pak hruza. Mončo, dám ti jednu radu do života, já říkám, chceš-li omluvenky do 3 dnů mít, musíš studenty podusitit. Víte co, Hante, co znamená, když se o muži řekne, že ho má na kůži 600? Taky mám pro tebe jednu hádanku. Víš, co znamená stroma? Jedna studentka o něm minule mluvila na hodině. Ani nevěděla, jaké národnosti. Je to mimochodem belgický zpěvák. Ale ptám se tě, co znamená umělecké jméno? Evu? Evu? To
stroma je vlastně jak vás slovní hříčka. Jaké pak šlo na hozdí, když prohodím slabiky? Maestro? Bom! Perfekt! A jaké pak slovo nám vznikne, když prohodíme slabiky? Ke slabiky jsme? Prohodím tě dveřma. Prosím tě, já se cítím nějakou negativní energii. Už se mi nejde tak kopíka, tebe toho dekára mi nakopíluji. Ani energii, tam zase nemáš papír. Všichni, nezapomeňte dnes na krátkou poradu o velké přestávce. Čeká nás opravdu ožehavé téma. Tak to nás čeká zase jedna nesmyslná pyramidální pompéznost. Co je to kůčka? Můj nejlepší den, když jsem si koupila iPhone. Nejhorší den, když mi promokla bunda, má růžový boty, jsem růžová celá, každá ředitelka ví, jak já bych chtěla. Pětku ne, já jsem v tom nevině, tak prosím pětku ne, tak prosím pětku ne. Ne, pětku ne, běda jsem zdrcený, táta se rozlobí, zas budu trestaný. Že jsem chyběl a látku nedohnal, já budu asi pít, tak čert, aby to vzal, musel jsem prát. Porovnejte si ty lavice. Posaďte se. Tak jsem opravila vaše písemné práce. Ale předtím, než vám je rozdáme, ukázala některé vaše perly. Služba tady nefunguje. Jsem někdy napsal na tabuli. Ukažte mi to ve vašich sešitech. No nic. Jak říkám, dopadlo to jako obvykle. Někteří z vás velice dobrá práce, někteří stále nepochopili. Nebudu jmenovat, ale byly jedničky a nedostatečné. Teď nebudu jmenovat, ale někteří z vás jsou schopni i ve čtvrtém ročníku dělat nulo. Že, Eliško? Tak, nulo, rozdej to. Ještě tady jsou písemky. Tak. Už jste se popotali? Pavle, co ty? Už se mlátíš do hlavy? To děláš správně. Tak, jeden z posledních lavic, co mi to vybere. A v učebnicích, v lavicích samozřejmě, strana 121, cvičení 1-4. Za A, za B a za C. A za mnou dobijete počítat. Martin Luong. Martine, pojď. Píš si příklad 4 plus x na druhou rovná se 0. Martine, to bude asi nějaká jazyková bariéra. Říkala jsem jasně 4 plus x na druhou rovná se 0. No tak Martine, co uděláš jako první? Převedu čtyřku na druhou stranu. Ptáš se mě? Tak má
Martina, ale mluv se mnou, nebo si půjdeš sednout zpět. No? Co je, rodnice odnosíme dvěma? Tak si píš, Martine, sednout. To se mi snad, jenom zda. Tak, jak jsme na tom s nimi říkali v lavicích, kdo stihnul všechno? Nikdo. Tak, dobře, kdo má za A? Katko? 63. Správně. A ne. Počkej 10 sekund, překontroluj to a pak se zeptej. Tak, kdo má za B? Nikdo. No tak, třeba Barča Švorcová půjde zkusit. Barčo, pojď. Ale Barboro, dělej, nemáme na to celý den. X na druhou minus 3x plus 15 se rovná 0. No? No, tak já bych třeba celou rovnici vydělala nulou. Barboro, běž si sednout. A to je přesně o tom, že tam s Klárou neustále vyrušujete, nedáváte pozor a tohle je výsledek. A smažte nesmysl. Tak, kdo má příklad za C? Tak, Kristýna, půjde zkusit. Kristýna, pojď. Tak, počítej, napiš za C. Dobře, Kláro, ale šlo by řešit jinak. Napadá někoho nějaký jiný způsob? Ne, šlo by řešit prostou, logickou úvahu. No tak, Kláro, teda Kristýno, promiň. 14. Ukaž mi, jak jsi na ten nesmysl přišla. Kristýno? Je to, že nemáš dopočítané příklady za A a za B. Jasně jsem řekla, že pokud máte příklad za A, pokračujete příkladem za B, pokud máte za B, pokračujete příkladem za C. 34. Dobře, Kristýno, ale tvoje práce se mi dlouhodobě nelíbí. Dlouhodobě překračuješ všechny únosné hranice. Kateřino, co je? A paní profesor, to nemá to být náhodou 24? Máš pravdu. Jak mi tady Kristýna překážela, tak jsem si nevšimla. Nesmysl, samozřejmě, že 24. Tak, to jsme tohle zase. Takže za domácí úkol sbírka maturitního minima, strana 94, cvičení 4.1. Za A do domácích sešitů. Takže vážení, končíme. No.
přítele převtělování, to nás určitě přiletěl navštívit náš přítel Marcus Aurelius, víte? Jak jednou na tom školním výletě, to vám musím říci. To jsme šli po Praze a jeden student právě povídá, ne, to vám nebudu říkat. Jak pak jste porozuměli Platónově filozofii? Tak prosím. Platón si myslí, že lidé žijí v jeskyni. Paní profesorko, já jsem porozuměl. Platón nás vidí v podstatě jako neandertálce. On si nás představuje, jak sedíme v jeskyni a díváme se na stíny, na pouhé odrazy prav reálného světa, které nám poskytuje oheň, který sice nevidíme, ale moc hezky nás hřeje. Výborně. Tak to přesně to dosud žádný student ještě nevyhářel. Krásné, Pavle. Děkuji. To mi připomnělo Erasim Kohák. To je taky kapacita. On už je to takový dědek, víte, ale to je jistý. Tak vidím, že už máte všichni dohledáno, tak teď bych se vás zeptala na pár otázeček. Tak prosím, nadměte si papír. Trafné se vás na to ptát, teď už to máte dávno nastudováno. Ale tak první otázečka, co je to fenomenologie? Otázečka, kdo patřil do milánské školy? A třetí otázečka, jaká byla filozofie stoicismu? Cože? Filozofie stoicismu. Tak tímto testíkem jsme si udělali takový malý výlet do učiva budoucí lidi. Omluvte prosím krátké hlášení. Připomínám všem pedagogům krátkou poradu bez zborovní po této hodině. Děkuji, konec hlášení. Já jsem vás s tím kostičkem asi malinko rozčílila, že? To mě mrzí. Minutku. Měsíc mi dluží omluvenky. Týna, Ester a Michal. Jak to mám vědět, co ti tam chybí, ne? To máš snad vědět ty, ne? Ještě aby se o to staral. No a kde je Ester? A jestli nic nemá, jak mi potom pošle. Pětku ne, já jsem v tom nevině, tak prosím pětku ne, tak prosím pětku ne. Já jsem ti, Moniko, říkal, jak na ně, ale komu není rady, tomu není pomoci. Já to neříkám, neřeš to, ono se nějak poddá. To je zase debilní hodina. Člověk stráví hodiny opravování těch jejich slovních průjmů, ale ne, oni nejsou schopni se naučit ani na jednu písemku. Kde jsou všichni? Tady nikdo neumí chodit včas? Ahoj, děvčata. Tak jsou všichni. Já myslím, že já už se říkal, že to hoří. Já jsem doklada říkala, že to bude ožehnout. Dám docházku. Štefanová. Olášková. Tady. Krušina. Tu jsem. Růžtuk. Tady jako vždycky. Děkuji. Kde je Klárka?
Vidím, Zdeňku, že ti chybí, a to mě velice těší. Kolik nás je? Je nás přesně tolik, kolik nás má být. No nemám pravdu. Takže, nejožehavější, první a jediný bod našeho programu. Dneska je 28. dubna a to pravidelně slavíme co? Pátek? To je ještě něco pikantního. Odstartování ruské kosmické lodi Soyuz. Nem to bylo. Tak sousedka? Nevíte, to je chyba. To byste ale nevěděli, že jste učinici dějiny Ruska a Sovětského svazu na straně 56. Osmý řádek vlevo dole. Já tomu vždycky říkám, lepší je vědět, než nevědět. Well, kalendáři se píše, že má svátek Vlastislav a Vlastislava. Vlastislav, neumíš číst, Moniko? Vlastislav. Ale žádného takového tady nemáme. Vedle, milí kolegové, vedle. Já mám dneska narozeniny. Yes, bude party. Teda, škoda, že alkohol nepiju. A víte, milí kolegové, co tady mám? No. Přece je alkohol tester. V tomhle případě bych si dovolila malý dárek z Višňovice přímo od nás ze zhrádky. Sama jsem ještě zbírala. Já bych to si udělal ten menší kompromis. Tak co dále, ne? No,
ale mám pro vás písemky, co jsme psali před měsícem. Jako, co to je za odpověď, je tam díra? Tak tu díru aspoň rád popíšu. To vaše vyjadřování. Místo delty říkáte trojúhelníček. A místo vakance tam rvete díru. Zeptat se, ty mám špatně? Můžeš. Chybí ti ta trojúhelníček. Ale že to nemáš ani dobře, ani špatně. Jak to bylo to dobře? Tak obvodově to bylo od boka. Pane profesore, proč tady za tohle to mám mínus? Prosím tě, Marečku, ty to máš numericky úplně celý špatně. Ale postup je dobře, ne? Na konkrétních číslech tolik nezáleží. No jo, na konkrétních číslech nezáleží a pak to dopadne jak tam někde ve Vilémově. Spadne to. No ne, tak nechvíte se, že jo, tohle, když předmete v práci, jak se s váma nikdo mazit nebude. Podívej, seberte mi to, odvodím si vzoreček. Asi keskobuzavefe pandan do vakánu.
Michale, hochu zlatý, vidíte, že jsi se něco naučil. Tak, pane. Že vidíte, paví le víkend passé. Je suis la tour Eiffel, la Seine, le château de Versailles, j'habite à Rome. Non, non. J'ai habité à Formule, rue de Luxus. To nám to nejde. J'ai passé le week-end formidable. Bon, pravdě. Drobné nosadky tam byly. Jedničku s mým jsem si poznamenal. No co mi tam Filipe chybělo u Anety? Co myslíte, že po vás vždycky chci? Ale Filip, hochu drahý, s takovou to daleko nedotáhnete. Myslíte si, že nevidím, co tam celou hodinu děláte? Já vždycky vím, co mi studenti o hodinách dělají. Není to s tím mobilem poprvé, že? Ale no a co mi tak u Anety chybělo, Filipe? No co? Tak Báro, jaké má být každé vyprávění? Zajímavé. Pára to ví. Když Aneta řeknete, že jste v Paříži navštívila Eiffelovku, myslíte si, že mě to překvapí? Tomu už řekl x studentů před vámi. Kdybyste mi řekla, že jste v Paříži potkal krásného Francouze, to by bylo zajímavé. No Michale, na co se jako první zeptáte krásné francouzsky? Kolik je hodin? Ale Michale... Hochu drahý, přece randevu, ty udra en randevu avec moi. No Michale, nemyslete si, vaše znalosti mě budou zajímat. Franco, Kristýno, posaďte se. Ale já musím prodávat zdravou svačinku. Tak Míšo, na co si myslíte, se vás příště zeptám? Michale, musím vědět, na co se mě zeptáte. Ale Míšo, vaším třeba by na první místě mělo být vzdělání, kdy se měl chtít předat vaše své vědomosti. Takže s tím počítejte, bude mě to zajímat. Pětku ne, já jsem v tom nevině, tak prosím pětku ne, tak prosím pětku ne. Ne, pětku ne, běda jsem zdrcený, táta se rozlobí, se zbudu trestaný. Že jsem chyběl a látku nedohnal, já budu asi pít, tak žert, aby to vzal. Musel jsem prát a doma pomáhat, jste tři dní, nechci se vymlouvat. Tak tohle bylo strašný.
Nahlašte známky. Bubíková. Pět. Dva. Brešová. Čtyři. Na. No to je ten prezident. Mareček. Čtyři. Brzáčková. Tři. To by bylo, nikdo mi to seberte. Minulé jsme nedokončili tu ukázku od Plíhala, že jo? Tak, Spendulo, začni. Koukám se skrze dno, co mě to ze sna budí. Cílem na auto s nápisem Plyodě. Cože? No to jsem si to zas vybral. Můžeš artikulovat, čteš jak cíplá labu. Ale munice! Vrací se do rodné Rusy. Nahlás! Děti jim donesly kytice, někdo se rozloučit musí. No, tak si to rozebereme. Tak jak bys to charakterizoval, Martine? Přijde mi to takový... Nepřijde, přijde ti balí. No. Vypadá mi to takové lirické. No, dobře, no. Vidíte si nějaké umělecké prostředky? Přirovnání? No, to tam je, no. Nemůžete začít od začátku? Ne, že budete i maturity začínat od prostřed. Bíček? No, když nevíš, dej tam bíček. Nedej všude. Tak tohle necháme. Takže Bohumil Hrabal. Bohumil Hrabal byl český prozaik, narodil se roku 1914 a zemřel roku 1997 v Praze. Co zás? Jaký rok? 1997 v Praze. Mezi jeho nejvýznamnější díla patří například novela o přesledované vlaky a byl podle toho natočený film, který byl dokonce s ním Oscarem. Viděli jste ho někdo? Že se ptám, vy nevíte nikdy nic. Pětku ne, já jsem v tom nevině, tak prosím pětku ne, tak prosím pětku ne. Ne, pětku ne, běda jsem ztracený, táta se rozlobí, se zbudu trestaný. Všem jsem chyběl a láku nedohnal, já budu asi pít, tak čert aby to vzal. Musel jsem prát a doma pomáhat, ještě tři dní, nechci se vymlouvat. Dneska je krásný den. Jednak mám narozeniny. Dostala jsem nový iPhone, zbytečně drahej, ale tak víte co, já bych si ho nepořizovala, kdyby si ho nepořizovala dcera. Taky se mi podařilo vyrysovat všechny problémové partie. Asi je to tím, že mám vyšší hladinu testosteronu, jinak si to nebudu vysvětlit, že by se byly přišáky. No, taky jsem zubla Kilčo, asi je to tím, jak chodím hrát tenis. No, taky jsou tady čtvrťáci dneska naposled. No, to se nedalo přehlídnout, ty debilní kostýmy jsou nepřehlédnuté. Tak, a bude klid. Já to nechápu, oni jsou pořád takový pozitivní. Třeba ten pulpán, on se furt tak blbě tlemí. Já jsem měla tu naši kočičky docela ráda, budou mi chybět. Jo, Jiří, mě taky. A co tam je Zuzi? Ptáš se mě? Nevím. Já doufám, že mě chybět nebudou. Ale byli mezi nimi i talentovaní studenti. Ti se v životě neztratí. Jo, a který? Já se zrovna chtěla zeptat, kolik jich letos zas vylítne.
Já bych jim popřála hodně štěstí. Tak, že bych začala. Kláro, počkej na nás. Vážení a milí. On nás ten smích přejde. Sejdeme se u matury. Máme spoustě předmětů, firmatice,